projevila tím, že se nechala vyfotit. Takže... Moment, vydrž, já jsem pomalejší, a předáváme takové čestné uznání. Otoč to. Otoč to. Úplně. To si jak věděl, že bude ten diplom? Mám. Daj bože, to se dají. Já jsem jak toto celebrita. Ježiš, děkuji. Druhý kapke. Já jsem ti říkal, když to necháš vyfotit. Bude diplom. No, to si pěkně zarámuj. No to si zarámujem. No teďka sbírá jenom Hanzlíček diplom. Peťo má poháre vítězné a já si tam dám to tamhle postěl. A nemusíš nikomu říkat, že to máš za to, že jsi nechala vyfotit. Za osobní statečnost. A Vojto, když seš teda tak na měko, když ten pohár dostanu konečně, který No, jsem si to že budeš mluvit Bez tady. středu. Zmrzlinový Já tady tak dlouho čekat nebudu, ale zmrzlinový ti koupí zítra hned. Sklidní Ne, to hormon. není ono, to není diplom. A není ani pohár, to není ani diplom, to ne. Vydržíš to do středy, nebo do čtvrtka Já nejpozději. nevím, když tak nebudu spát, ale vydržím. Protože Vojta v úterý nebo ve středu získá pohár, tak ti obsah. Tak mu by stačil asi i ten diplom, že jo? Ne, já chci pohár. No chce pohár, takže Já jsem celou dobu od toho odšovca jsem přemýšlel, co tam napsal. Kameruje. Co nebo je. Pešák, no. Tak pak teda... Samozřejmě. Musíš ho uložit. Tady mám inspiraci. Ale to je inspirace. My jsme taková dvojka, ona má nápady a já ty pičeliny vyrábím. No vidíš, a Longy mu si nebyl schopný vymyslet 7 kategorií, no. Byl jsem. Největší blbce. Ano, ale Schopnej jsem byl, ale neochotnej. vymyšlených jsme jich měli aj víc. Ano, i to v tom bylo to, co říkáš. Největší blbec a podobně. Největší busáve. To všechno tam bylo, jako ale... Hej, škoda, že už nejezdí Hanzi, bo já jsem tenkrát vymýšlel, že uděláme titul o 100 srazu. Ale myslím, že za maní před 3 rokama bych ho získal já. No tak to jako... Ano, byl si vážný kandidát. Těžký, jako. A Ještě do teďka se stydím na to, co jsem dělal. ještě byl, když jsi byl Baldovec, To havaroval, tak jsem tam proletěl k sobě. Ještě, že mě nikdo neviděl, protože ty lidi by se Malý popsali Simone smíchy. to viděl. Peťo, Neviděl. Peťo, Neviděl mě, když jsem přeskakoval to zábradlí, rozbil jsem si tam tak luxusně držku. Peťo, ale na to, na Baldovec druhý, neměl jsi ani ty, protože tam byly 2 excesy fantastický. První byl mladý Ivoš. Jo, to jsem Tu slyšel. fotku, to tam mám, jak byl rozvalený, a pak tam byl ten, co měl to ponožkový pivo. Jak byl na tom sloupu. Jo? Tak jako to, A to je on, co tam taky Tomášovi spal vedle toho karavanu, místo aby si lezl do stanu, tak spal vedle. A Tomáše zbudilo, jak se ozvalo, jej, je zima. A nebylo se k čemu divit, no? tak spal vedle něj a teď se zjistilo, že v tom stanu je strašná zima, spal vedle, jo? Beneš. To Honza Beneš, to byl... Jak měl to ponožkový pivo, jo? On tam objímal celou noc ten sloup. Ty jsi byl na průmluvě. Byl? Byl, My ale jsme se nespali byli jsme jenom tam. podívat. Jste tam nespali, no? Jsme tam byli No, Honza Beneš taky padl. a odpoledne jsme odjížděli. Tam se sežral taky jak dobitej. Chrápal v autě. A nebo to Ráno si jenom viděl, jak si s tím otvírali dveře, tak měl na blitu jako řidiče, tak už politik. Tam byl zrovna nahnutý, tam otevřel dveře a To uvědomí takový seky. No nadělalo se průserů různých. Tak tady Hanzi sekat trávu nemůže. tady to projíždá ten pravý půvab. A to tělo pokračuje dál, ale ty nohy se zaseknou nahoře. Já si rozbil trošku tenkrát. Má rodinu. Má roky, nevím, si tomu vykolikám. Tam je to na balkon, jo. Kolem Olšovce se to mělo narodit, takže na Olšově změnil a... Co má syna? Já myslím, že syna. Peťa, co má? Syna má? Peťa. Hanzi? Hanzi. Kouká, že? Kluka. Ty taky.
Či ty to vím, to jsem viděl na netu. Akurát vás pozdravuje Hanzel, Jirka Bat a Englokan. Jo? Kde s ním přišel? Poslal jsem fotku na Facebooku. Co je vůbec s Jirkou Badem, ten se odmlčel úplně. Jirka už jezdí pouze na Břešťov, jak jsem slyšel. A on má novou partnerku a když měl být Olšovec, tak zrovna ta partnerka má dceru, to se měla vdávat, nebo se těsně předtím dávala, takže měl jiný starosti. A konstatoval, že přece jenom sem je to dost daleko, jo, takže... Ať je to jenom 400 km. No tak jako, dobře, někteří z Prahy můžou přijet, někteří přijedou až tam ze severu, jo, a není jim to daleko. Její Jako- dcera se vdávala, nebo jak to Její Ano, dcera, její. tak kolik Ona je má to let? Polka. Ruska, tak Ruska je to. Ukrajinka. Ukrajinka, tady. Jo, to přítelkyně. ruský a můžem. Co zase máš ruský? Má nějaké ruský. Co má jednu zákazničku. Dobrý den, pan. Je mladší jako. No, ale ne, mladší než Bogdana. Ne, byli stejný ročník. A takový... Ale on podle mě Ale on se mnou hovorila. Riadne ma lákala. Lenže čo, dokuči. Manžel, volila, že ísť bez palku. Ona ho balila, ale počúvaj,